Dva z Brusu nové moderní simulátory na nácvik resuscitace mají k dispozici zdravotníci v Rychnovské nemocnici. Dříve by se řeklo lidově anduly. Dneska však velmi reálně simulují skutečného pacienta. Kvalita první pomoci i ovládání je vidět na tabletu. Obecně resuscitace, zajišťování žilních vstupů, diagnostika různých poruch srdečních rytmů a tak dále. Na ARu mají dospělou figurínu, na dětském oddělení miminko. Resuscitaci mohou trénovat zdravotníci, budoucí maminky nebo i záchranáři, hasiči a policisté. Těch nejtěžších resuscitací je teda asi do 5 ročně, ale právě protože jich je tak málo, tak potřebujeme tu praxi, tu zručnost a pokud to neděláte dennodenně, tak samozřejmě ta rutina v tom není a proto teďka budeme trénovat pravidelně, budeme dělat setkání se sestřičkami pro lékařky a budeme trénovat tu resuscitaci. Vidíte sami, že modely pacientů jsou zpracované do těch nejmenších detailů. Mají orgány, umí dýchat. V případě špatného nácviku upozorňují na chyby. Jako v tomto případě, kde je špatně zakloněná hlava. Vzduch nejde do plic, ale do žaludku. Jsou daleko sofistikovanější, než byly ty staré. Umožňují nám nácvik nejenom té základní resuscitace, ale umožňují nám modelovat i různé jiné situace, což je s výhodou zejména pro zaměstnance našeho oddělení. Celkové náklady na oba simulátory se vyšplhaly na zhruba 180 tisíc korun. Zaplatil je zdravotnický nadační fond města Rychnova nad Kněžnou. Určitě se vyplatí, protože jsou zdravotnické technologie, které sice nejsou placeny ze zdravotního pojištění, ale do té nemocnice patří. Takže tahle ta technologie je standardem a já jsem rád, že ho máme. Určitě se vyplatilo založit zdravotnický nadační fond města Rychnova nad Kněžnou. Máme konkrétní výsledky. V loňském roce to byly lůžka na dětské oddělení a na oddělení dospělých, motodlaha, křeslo pro onkologické oddělení a v letošním roce tady máme simulátory dechu pro dospělé a na dětské oddělení, takže poděkování všem sponzorům a všem našim příznivcům. Figuríny mají zdravotníci krátce, teď se s nimi musí naučit. Během pár dní budou k dispozici všem lékařům a sestřičkám Rychnovské nemocnice.